Vítejte u mého dalšího videa a tentokrát to bude challenge Chubby Bunny. No a taky bych chtěla říct se omluvit za to, že nebyl, že let's play se Super Patchmanem kvůli důvodům se Skypem, ale to vám teď vysvětlovat nebudu. Možná to bude i v popisku videa, ale asi ne. No a zkusím se udělat nad 15 bonbonů a když to neudělám, tak budu dělat Ice Bucket Challenge v zimě, protože bude třeba sníh. Takže můžeme začít. Bonbon číslo 1. Chubby Bunny. Bonbon číslo 2. Chubby Bunny. Bonbon číslo 3. Chubby Bunny. Bonbon číslo 4. Chubby Bunny. A s touhle vodou, to myslím vážně. Bonbon číslo 5. Chubby Bunny. Bonbon číslo 6. Chubby Bunny. Potom bonbon číslo 7. Potom na to 7, moje oblíbené číslo. Chubby Bunny. Bonbon 8. Chubby Bunny. Bonbon číslo 9. Chubby Bunny. Bonbon číslo 2. Chubby Bunny. Bonbon číslo 2. Chubby Bunny. Bonbon číslo 3. Tak asi to vypadá, lidi, že to asi neudělám. Takže vám slibuju. Pauzu to. Takže nic, lidi, tohle výzvu jsem teda neudělala. Chtěla jsem dělat 15, ale to bylo asi 13. Tak nic, no, možná to zkusím příště, tak se poliju tou vodou, ale i kdybych to splnila, tak bych se s ní stejně polila. A strašně moc děkuju mýmu kámošovi Čičinovi, který mě dostal od 0 k 257 schlídnutím a 17 lajkům. Moc vám všem děkuju. No a zase se uvidíme v nějakém příštím videu. Čau!